vítám vás u dalšího 99 nocí v lese a podle toho, co tam bylo minule, tam byly strašný bomby, ty vogo. Úplně jste mi to tam rozjeli, tak jsem si řekl, že natočíme druhý díl a zkusíme se dostat, jak jste chtěli, do 20. noci a i díl zkusíme do to, co nejdýl. A snad neumřeme už při 5. noci, jako já, teda co. No a mám tady s sebou dalšího experta. Měl jsem ho tady i minule a je to... Sestřenice! Takže jdeme. Jdeme. Hey, yo, what happened? Okay. Dobrý, jsem tu. Tak. Jdeme na to. Pardon. Jak je tam rýmu, já mám nějaký kašel. Bíde, jak to dáš do toho ohně dřív. Že jo, lidi, musíte mu nadat taky, musíme mu nadat. Minule to dal... Kamu, kdo tu je? Santo, co ti je? Hej, Santo. To není Santo, to je elf, ty. No, ale stejně vypadá stejně hnusně, takže to... Ale ne, on má za to vzdí kámoše a my mu musíme pomoct, my bychom si měli zaplatit brusle, čili tady v tomhletom pytlu jsou brusle. Tam jsou věci na tu pomoc pro ty elfy, my tady budeme zachraňovat elfy. Tady jsou brusle, vidíš, za těch 20 peněz, budeš muset nacházet peníze. A proč si nejdou koupit peníze jako za Robuxy, můžeš mi to vysvětlit? To nejde koupit za Robuxy, tady jsou přece taky... Co meleš? Však dřevo potřebujeme. Však ten elf je tam nahoře. No ale potřebuješ žebřík za 15 korun. Nevadí, koupíme. Rychle dej mi jedno dřevo. A dělej. Ale Vyhásne, dělej, hoď to tam. No hurá, konečně. S tebou je taky nuda. To neříká si náhodou, že nejdřív vytěžíme všechny stromy? Ne, to je jedna už. To je To je k ničemu, chápeš? Jo. A teď je to k ničemu. Odteď, jasný. Věda, jak řekneš, že to je dobrý. Je to dobrý. Co jsi řekl? Že je to dobrý. Já potřebuju. Za prvé potřebujeme oheň a za druhý já budu muset craftit. Ježiš, tak ty jsi fakt crafting. No já jsem crafting table. No, však právě. Já ty se musíš craftit všechno. Já se nebudu, hele, mám peníze, super. Já se nebudu jmenovat, do prkínka, já se nebudu jmenovat Yeti, ale já se budu jmenovat do prkínka. Budu se jmenovat crafting table. Jo, to bude nejlepší. Ty vogo, to je ale zajímavý event, musím uznat. Jako jo, a tady jsou chaloupky jako perníčkový. No a jsou to dárky. Jo, a ty dárky ti dávají nějaký věci, kam. Jestli mi teďko nepadne rajfka, tak jsem, no dobrý, 2 náboje. Danke. Hej, a ber takový, jestli tam uvidíš takový ty krabičky, nebo co to je? Jaký krabičky, však to jsou náboje. No náboje ti padnou vždycky, ale třeba ti padne i někdy jako do ohně to něco, víš? Dobrý, mě teď padl cake, mě padl cake. Máš baterku? Nemám, ale tak ještě neútočí, tak jako to nevím. Ale já ti ji donesu. OK, tak mi ho donesu. Už jdu. Škoda, že nemůžeme teď s těma exama, nebo jako s těma kladivama, teda co to je, co melu, s těma prostě, já neumím mluvit. Nemůžeme těžit ty, já jsem našel nějakou ten velký stožár, kde jsou ty. Jo, tak tam můžeš se podívat, Skínka. Hej, mně se nejvíc líbí, že oni to udělali tak, že normálně v tom sněhu ti jdou vidět stopy, chápeš? To je mega super. Podle mě to byl účel, ale OK.
Baby, I lose count to fancy. Confessing, yeah. Oh, I'm a dreaming. I love it when you go crazy. Turn my mind and Crazy. baby, there's nothing harder me, baby. Baby. Jak to, že z ničeho nic nejde stěžit ten strom, kde on je? Škoda. Jako myslíš tam toho pajzlíka, kde je? A víš, co se mi líbí, že ty když těžíš strom, který je posněžený, jak z toho padá ten sníh. Padá sníh, já to ani nevím. Ale furt se mi nelíbí, že jelikož jako třeba proč tady nedali, že event, že po tobě nebude chodit ten otravný vlk, který ti chce ukousnout. Yes, já mám dobrou zbraň, kámo. Jakou máš? Jo, ty máš bez tak zase tu svoji. Tyčku. Taková ta tyčka, chápeš? Já vím, co myslíš. Jo, tak super, tak to zase jsem ráda, že víš, co myslím. Jej, ale židle, ty pojď, ty tam nesi, pojď sem. Ale kdo? Židle je moje. Židle, pojď. Ne, to má nechod. Pojď za mnou. Židle tě nemá ráda. No, židle mě nemají vždycky. Ej, jo, židle. Tak Hej, já bych tohle udělal trošku prodloužený, takže lidi, pokud jako nechcete mít prodloužený ten, tak si to pak jako můžete ukončit, já vám nenutím. Ne, na to zapomeň, oni chcou, že jo? Že určitě, Běra, jak to vypnete, Běra, uvidíte, dostanete. Ne, Jo. můžete. Já mám tady asi tak 15 nábojí už, co jsem tady jako našel. Teď jsem tě viděl proběhnout. Moje prachy. Kolik máš peněz? Já ne, 15. Ty se máš jenom 5. Tak jako, já jsem prostě mám. Tak. Já si ty na rozdíl od tebe starám moc o to. O co jako? No o oheň. No dovol, já tady mám milion věcí na ten oheň. Tak protože je nevemeš a nedáš je. Protože teď až jdu k ohni. Co jsi koupil? Udělal jsem nám lepší crafting table, aby jsme mohli udělat lepší věci. Jo, dobré, v klidu. Už máme jídlo. Nemáme jídlo. Hele, já jsem tady našel nějakou kravinu, nevím, co to je, ale nevím, co to je. Hele, čestka. Halo. Ne, nedám ti Halo. Halo. No? Dobrý. Hele, já mám full kanistr. Já ho tu nechám. Já jsem našel kanistr. Co jsi vykraftila? Co? Nic, já jsem vykraftila ten žebřík, abych zachránila toho elfa. Proč ne? Ale dala to úplně blbě, jako nechci nic říkat. Hej jo. Jako zpátky dát nejde, většinou nesmí. Takže stopo. No to třeba. Počkej, já to zkusím, ukaž. No, dala to úplně blbě, ale OK. Nejde třeba, já nevím, stěžit. Jsem hungry, chcípnu na hlad. Chcípni, dětku. Tohle žrádlo potřebuju, a jinak chcípnu. Já Mluvím, pojď sem. A já vím, že... Dobrý. Ránek, donesla jsem nějaké jídlo. Čili pro mě, jo? Eating. Kam já potřebuji jídlo? Jo, teď jsem nějaký srdíka. Hej, ti králíci ale brutálně splynou, že jo? Jenom když jsou na trávě. To ne. Hej, ty si mi sežral jídlo. To je moje. To je moje. Já ti jdu zabít. Nech mi to jsem si, teď jsem si to, ne, lidi na videu uvidí, jak jsem si to všechno bral. Sežral jsem ti mrkev. Já jsem zlá, vidíte.
Běda, jak řeknete, že ne. Tady dám zvonek, plachy. Co jsi zase vykraftila? No, já dostala 1 000 000 tady těch puslíků. Ne, ježišmarja. Ne! Můžeš mi to prosím dát, ať to dám aspoň trochu užitečně? Prosím. Já udělám ohradu na králí. Tenhle stromek ale postavím já, jasný? Jo. Tak ho dám ke zvonečku. Já ho na to dám takhle sem. Já jsem to postavila tady. Děláš si. A ta díra tam je k čemu? To se tam mám jako vys. Hele, Ty vogo, mě jebne. na tu máš. Nechci. Chtěl jsem, tak tu máš. Žaby. Ne, ty vogo, ne. Jau, ty svině. Žába? Jo. Ne, tady je vlk. Co dělá na koločičích hajzlech vlk? To si budu stěžovat. Hej, ty nejseš v pohodě, ani ty. Helpy. Já ti pomůžu, plachy. Dobrý, padla mi good ex. Úplně na... Good ex? Kámo, já nejsem své ex. Ale říkám... to volá. Kámo, ten vlk tam stejně bude stát, jak... Žábky moje, kámošky. Ty vole, Kde seš? no chcípnu za chvíli. Jsem na holčičích hajzle. Co tam? Kuci, ty děláš? Já nevím, tu běhá vlk. Je postižený. Mě tam prostě lagle, já ho přeskočil. Do prkinka! Ne, já jsem opustil můj kanistr. Hej, já chcípnu. Help me. Já chcípnu, mě nahání 2 vlci a ještě je tu žába. Já chcípnu. Kámo, já mám úplně tu malinkou čárku. Help. Mám kanistr. Já nevím. Ohřej se, nahřej si zadeček. Cože? 1, 2. Umři! Kámo, ten králík zmizel. Jaký zas králík? To meleš u králíkovi, jsi ty v pohodě vůbec? Ma. A jde to vidět. Hele, tak tohle si doprošuju. Ne, to teda nedoprošuješ. No to teda jo, jako. To teda ne. No to teda. To nedoprošuju. Já nevím. Já jdu kopat dříví. Yes. Já jdu kácet dříví. Já potřebuju, ať nám vykraftím mapu. Já nám nesu vlky, který... Jo, bych byl rád, kdybys přinesla jídlo. Já potřebuju taky žrádlo, no, tak buď v pohodě. Já nebudu běhat teďko, já si vypnu sprint. Taky. To pomáhá. I když budu pomalej jako hovno, který leze ráno, který moje ráno leze, ale tak to nevá. Ještě neútočí, viď? On podle mě začne až 5. noc. On mě útočili už před 5. nocí. Ne, v 5. Mě říká jsem, že v 5. umí útočí. No, on na mě útočil ve videu dřív. No tak, nevím. Hajzu. Já nám dám sundej. Teď mi tady nic nekraftí. Tohle je teďko, já tady dělám věci, aby jsme přežili. Určitě nám postavím bed, ať máme víc dnů. A za 4 asi nám udělám ten zápas. Teď máme to důležitý. Kámo, když já chodím pomalu, tak mě to odobírá hápečka. Však jo. Teda co? What? Potřebujeme do crafting table, tak potřebujeme 30 dřeva, abych nám mohl udělat ještě jednu postel a mohl nám... Hej Pepo, já beru maso. Jo, prosím tě, když se podíváš, tak já už to mám za tím nožem, se prakticky dá říct. Za 15 sekund končí noc, máš tohle vpravo nahoře, bys to měla mít všechno. Jo, vidím to.
Já tady zabijím totiž žáby. Jsem strašně hungry. Tak pojď za mnou, já ti dám nějaký jídlo. Já už tam ani nedojdu, ty vole, do prdele. Už jdu. Kde seš? Nevím, jestli jdu vůbec za tebou. Jo, jdu tady. Vepředu. Jdu k oni, pojď, nesu jídlo. Hej, proč jsi tady dal ten? Co? No tady toto. Jako tu velkou tyč, to lízátko. No, to se dal k ohni. No tak já to tam dala, myslel, že to něco udělá, že se to třeba rozpustí. Hej, máš ty vůbec mozek. Já mám ale brutální hlad, ty jsi mi to všechno sežral. Ne, já jsem ti tady nechal steak. Luka, Neviditelný steak. no to je. Já zase jdu zhánět jídlo teď, když ty mi zhehnala. Co dávají žáby? Maso. A takový to, co dávají králíci, nebo steak? Ne, to, co dávají králíci, víš? Máš tady jídlo. Uvařený. Zabít vlka. Aha, tak ty si asi uděláš jídlo, no tak to je dobře. Já jdu těžit dřevo. Kámo, každopádně by the way, my už natáčíme video 16 minut. No nic. Holy shit. Kámo, škoda, že nemám prut. Megálně bych chtěl prut. Kámo, taky ho scháním, no. Já totiž umím vytáhnout dobrý ryby. Tak je super. Mám dobrý pytlik, jsou mega dobrý. Jaký máš pytlik? Já mám takový ten šedej. Ježišmarja, ty máš 15 místa. A co, teď ti to přijde trapný? Ne, mě jde o to, že já potřebuju taky, já teď těžím dřevo na ty stromy, teda stromy. Mám bandáč. Jo, tak tu vem, ta se bude hodit. Mám ho, beru ho. Člověče, mě padl na záchodech. Mhm. Já byl bych rád, kdybys mi pomohla s tím dřevem, protože teď já strašně potřebuju, aby jsme... Jo, já teď potřebuju, ale sehnat jako něco jídlo. No, já už mám zase plno, ty vogo. A kde ti padl ten gucek? Ty jsi tady našla všech. Tady je strašně moc čestek. Ty chodíš na čestky, já nevím, kde jsou. 10, 11, jo, můžu vykraftit. Jo, tohle. Dobrý, máme tady jídlo, U nás máme mrkve, prostě nám tady budou růst mrkve. Pojď sem! Ona nám zasněžila ta postel. Oni to udělali takhle, dobře. No nic. Mám strach, že bude mít Máš revolver? Nemám, mám jenom tady tuhle tu zbraň. Škoda. Tu máš dřevo. Bacha, už útočí. To vidím. A máme nájezd, super. Já odlákám tady k toho. A já mám hlad brutální. Kámo, Pepo, pojď mi pomoct. Já mám jako brutální hlad. Já jdu po těch, tak si jdi sehnat jídlo, já jdu tady po těch. Já ho mám, ale já potřebuju... Jeden dead. A dej ho do ohně. Bacha, týpek! Já mám málo, musíš bojovat teď ty, já mám čárku. Mám ho. Dobře. Pojď mi prachy, prosím, já mám teďkon hodně. Pozdě. 20, kde je ten blbeč? Jo, Já mám 25, čili to je mega dobrý. Otevři 20 za 15. Já mám to. Co máš? Kolik mám teď? Já jsem si vzala tady, prosím pěkně, tyto sáně. Sáně nebo brusle? Sáně, dívej. Uka, tak pojď ke mně, já jsem u toho stromu a tu můžu oslobodit Sáně. toho elfa. Co to máš? No, a kde je?
A kde je ten elf? Jo, on jde dolů. Díkes. Jo, ten je můj, super, mám dárek. Dobrý, já mám, holy shit, já mám to na 20 místa. Kámo, já mám taky. 20 místo, no nic. Dobře já. Kámo, hej, tak dobře ty. Ale ne, to mi děj, to je moje a tím zachráníme dalšího elfa, jenže já ho musím najít. Jo, sorry, promiň, počkej. A jako ty do toho můžeš dávat věci? No. Ne, tímhle zachráním jednoho elfa, víš. Tak to je dobrý, že zachráníš elfa, ale taky budeme, no to je jedno. Kámo, já mám rád, že mám na 20 místa. Kámo, já taky megálně brutál. Kámo, tak to je asi poprvé. Hej, musíme zachraňovat elfy, jenomže nevíme, kde je, no nic. Já vím, kde jsou ostatní. Tak mi tam vždycky vem sebou, ať to... Jednoho fakt vím a ten chce po nás, abychom bruslili, čili nevím, jestli umíš bruslit, to je něco. Já umím bruslit i v realitě. No v realitě to nepotřebuju, fakt sorry. Ty vogo, já jsem zase hladovej. Ty pochody, co ti je? Kámo, hej, máš, co ti je? Hej, však si jedl teprve před chvilkou. Já chcípnu za chvíli a mám hlad strašný. Ty vogo, já si tebe picnu. Já ti jdu schánět jídla, no. Já jdu tady týpkovi dát. Dobrý, on mi nedá nic lepšího. Super, on mi dal flashlightu, kterou mám, ale on mi nedá nic lepšího, ty vole. Co dál, ty vogo? Víš, ale když budeš brát maso, ono ti to podle mě uvaří hned. Jo. Jak to? No, protože ona je lávová přece tady tohle. A já nevím, kde seš, ale. No ten pitlík ti to, on ti uvaří to jídlo za nanosekundu. Jakože ho jenom vemeš a on tě uvaří a hned. Ano, Co? on je totiž lávovej. Dívej, tady, Pepo, tady. Jo, já to vyzkouším, počkej, a jo. Já to vyzkouším tady na králíkovi, ukaž. Seberu a seberu. A jo! Holy shit! Kámo, ona ti to vždycky udělá. Tak to zbožňuju. Kámo, musíme se dostat do 20. noci pro diváky. Kámo, my se bez tak takým se že dostaneme přece. Buď se tam dostaneme, nebo budeme trapáci a nedostaneme se ani do 10. Ne, noci. Pepo, máme zatím docela dobrý. Ty máš to brnění nebo nemáš? Nemám. Škoda. Protože to brnění, ono ti vlastně jako dává víc života. Já vím. A mně by se to teď hodilo, když jde po mně, ty vogo, velký ten sněhulák, nebo co to je? Santa Claus. Sněhula. Táhni do hajzlu. Jelen. No dobrý, jsem mrtvej. Tak to nemám. Nemám šanci. Ty vogo, on sprintuje, když je na maratonu. Kam on běží maraton, nebo co? To je nějaký profi závodník, ne? Jelen. Hej, neběhej maraton! Mrde. Takže myslíš tím jelena. Jo. Ten mi dal zabrat. Já se aspoň najím z mýho vaku. Ty vogo, ale to musím uznat, že je dobrý. Takže on útočí 7. noc, my máme za sebou. Máš baterku? Ne, on už útočí 5. noc, on na mě útočil už i 5. Ale máš baterku? Jo, mám u sebe baterku, ale za chvíli se mi ta baterka v baterce asi vybije. Kámo, já potřebuju, jo, dobrý, to je dobrý teďko, dobrý, no, jsem celý najezený, tak já nebudu přes noc sprintovat. Počkej, ty říkáš, že... Uhlí, dobrá, dávám kol. Tohle si beru, to je důležitý sem. Ty seš prostě člověk, který nás zásobuje. Yes. Hej, ještě 5 dřeva, potřebujeme jenom 5 dřeva. A máš tady furt ty sáně. Jo, já vím, že mě to nejde. My máme 9. den, protože máme postel a hrajeme multiplayer.
A ještě nemáme zachráněný ani jedno dítě. Nevadí. Tak protože my nemáme zvětšený ten vůbec. Ne, já vím, kde ono by to tam šlo dojít, ale to prostě nedáš. To není ani psychicky možné. Ty můžeš lítat s těma sáněma. Čum, já lítám. Já vím, jak lítat. Kde seš? Pojď do campfireu. Jsem v campfireu. Hej, musíš do campfireu. Hned. Já umím lítat. Pojď do campfireu. Dobrý, tak ona nepůjde. Sorry, ale já teď tady zabím vlka, tak sorry. Ty vole, to je dobrý. Podle mě to je nějaký bug, který jim ušel a nechtěli, ale tak jako... Když ho vím. Jdu k ohni, OK? OK. Tady zabiju jenom žábu. Tak to je strašně dobrý, že můžeš lítat. Nebo jako nevím, jestli s tím doletíš daleko, ale do vzduchu s tím letíš určitě. Máme další postel. Kamo, my máme megálně najetej. No prostě, ty mě chápeš tam. Potřebuju jedno dřevo, vykraftím tady s ničím dřeva. No, to... Bombíny, kukuziny, tripitrop. Vypni mi to. Aha, tak asi čau, no. No. Ty vole, tak tu jsem tady zase zůstal sám, to si dělá Nevadí. Tak to přežiju, aspoň doufám. Poškrabu se na hlavě, abych přežil. Bunny trap, udělám si jednu bunny trapku. Vyzkouším, někde jsem neměl, tak ji sem hodím. A do ní vlíz nemůžu. A ještě bych udělal classic trap. Kterou mám tu jednu trapku, tak já jsem prostě... Okay. Tak jdem na to, no. Každopádně snad mi tady po ní zůstaly ty sáně. Bude noc. A málo jídla. Já zítra ráno půjdu hodně po jídlo. Ty vole, to bylo nárazné. Jo. Já ji nechám radši takhle. Kudy to je? Kudy? 298 metrů. Hop. Sakra. Zinka has died. Jo, já ji tam půjdu zachránit. Nebo zachránit. Jeden, dam. Ty tady toho měla, tady neumřela podle mě. Kde ona chcípla? Já jsem už odpila, takže to je...
Trepku. Ty se nebudou hodit pak. Jít. To si tady položím tak do prkínka. OK, máme to nastrožená. Tady týpek brečí, nevím proč. Já potřebuji ještě. Tohle máme. Sakra! Pardon, že jsem teďko nemluvil, ale tak tohle bylo napínavý, jak prase. Chytil se někdo. Tak to bylo creepy. Přiznám se, že to je zase tohle. Tak jsem to dal na nejlepší místo leždě. No nic. Se dá se vrátit. Byly dobré věci, no, že tam byl velký nic. Tady někde byly čestky, já to vím, mě to ukazovalo, že tady jsou čestky. Ale nikde tu nic není, takže já to budu muset celý projít. A chtěl bych, aby mi padly. A trader si děláš prdel, že mi začne sněžit jako. Are you real? Tak, trader, tohle. Šup. A revolver si vemu. Dankeschön. Náboje do něj máme a teď Alp Havok. Já jdu pro tebe, jdu zachránit. 297 metrů tam tím směrem. Co to bylo? WTF? Kdy tu jsou blesky? Help me. To jste zlý, že jste mi dali blesk, jako jo, tady už to mám otevřený. Jdu dobrým směrem, zatím jedu. Budíte ty. Ti. Tak.
No nic, lidi, umřel jsem. Už vím, čemu je teda píšťalka na ochočení vlka. A jako umřel jsem, no, tak u dalších podobných videí zatím čus.